Ahoj, vítám vás u novinek z prvního katalogu roku 2020. Já jsem Sabina a ukážu vám pár novinek, na které se můžete těšit. Tak pojďme na to. Začínáme gelem na obočí a oči ve výrazných barvách, zlaté a stříbrné. Jestli se chystáte na maturitní ples nebo večírek, naneste gel jako oční linku, anebo s ním zvýrazněte obočí. Pokud toužíte po trošku nevšednějším líčení, gelové odlesky se o něj 100% postarají. Show Glow, to je řada jako stvořená pro zářivou plesovou sezónu. Já jsem si vybrala třpytivé tušky, které v sobě mají perleťové a třpytivé částečky. Použijte je pro rozjasnění, a nebo s nimi vykouzlete super metalické pyhy. Jako druhý doporučuji pudrový rozjasňovač. Můžete ho nanést na tvář, na lícní kosti, na dret, anebo na špičku nosu. Dále se podíváme na modrou řadu E-New Clinical. Obsahuje dvě séra. A jaký je mezi nimi rozdíl? První je omlazující sérum s krémovou konzistencí. Obsahuje čistý retinol a omezuje viditelnost vrásek. Druhé je hydratační gelové sérum s kyselinou hyaluronovou. Sérum proniká do nejhlubších vrstev pleti a okamžitě hydratuje. Jupi! Kolekce s efektem tetování slaví první rok. Můžete ji oslavit s linkami na obočí Mark Brow Tattoo, které mají tři rozdílné hroty a vydrží vám celý den. Nebo očními linkami se zmizíkem a nebo linkami na rty dva v jednom. Linkou orámujete rty. Vyplníte je dlouhotrvající barvou. Rtěnka ihned skvěle drží a odlíčíte ji jako běžnou rtěnku. Jestli budou všechny katalogy v tomto roce plné tak úžasných věcí jako ten první, tak se máme opravdu na co těšit. A to je pro dnešek vše. Nezapomeňte, že všechny produkty si můžete objednat u své Avon Lady nebo na stránkách avon.cz nebo SK. Já se na vás budu těšit u dalších novinek a mějte se krásně. Ahoj!